Krátce roky. Tak jo, Hero, domov Kaloňovi jeskynnímu najdeme tam, kde jsou světla. Hodně štěstí. Dobře, Hero, na radaru máme pár teček. Jedna z nich bude domov Kaloně. Vidíte, co je tohle? Správně, to jsou ptáci. Ne Kaloni. Tak pokračujeme. Hele, co je tohle? Aha, to jsou světlušky. A zářivě svítí. Půjdeme za nimi. Vidíte, co je před námi? Přesně tak. Je to jeskyně. To bude domov našeho Kaloně. Skvělá práce, Hero. Jdeme dovnitř. Dívej, jak světlušky, tak Kaloni se živí s květím na těch stromech. Sbohem, malí Kaloni. Dokázali jsme to. Našli jsme Kaloňovi domov. Dobrá práce, kamarádi. Dnes jsme našli na zahradě Kaloně. Zjistili jsme, že Kaloň jeskyní se živí z nočních květin a žije v jeskyních. Šli jsme do deštného lesa a vrátili ho zpátky domů. Dobrá práce, děti. Zvládli jste to. Jste skvělí správci divočiny. Úkol je splněn.